Dobrý den, zdravím vás u dnešního videa. Hlásím se ze Slovinska, takže opět video z terénu. A původně jsem myslel, že dneska nic točit nebudu, ale našli jsme tu tučnice. Těch tučnic je ve Slovinsku strašná spousta. Roste tady Pinguicula alpina a Pinguicula vulgaris. Paradoxně ta alpina, která je vzácnější, tak tady je zastoupená hojněji. A našli jsme ji v takovémhle prostředí, v takové výšce téměř 2000 metrů nad mořem. Je to trasa z Vršiče na Slemenovu, jak je to, Niky? Slemenovu špicu. A rostou tady takhle na pár místečkách v trávě, abyste viděli, že budete hledat, v jakém terénu. V těch nižších partích jsem je nenašel, možná, že tam jsou, ale neviděl jsem je, ale tady je spousta. Ona je to v podstatě pastvina, tady jsou ovce. Nade mnou vůbec nechápu, jak se sem vyškrábali a nechápu, jak jsme se sem vyškrábali, ale dolů to půjde asi po prdeli. A jsou tady teda krásné výhledy, je to fakt nádherný, i když dneska teda počasí úplně nevyšlo, je pod mrakem. A ta trasa k těm tučnicím potud je celkem snadná, tam víš, že je to horší, tam jsou nějaký feraty a žebříky, ale k těm tučnicím se dostanete poměrně snadno. A roste tady teda Pinguicula alpina a už je teda odkvetlá, přišli jsme pozdě a začíná tvořit semeníky, ale ještě nejsou zralí, takže neukážu vám květy, ty květy jsou takový bělavý, krásný. A ve Slovinsku ta tučnice si troufám tvrdí, myslím, že není ani chráněná, nejsem si tím ale úplně jistý, takže když tak mi opravte, kdyby někdo věděl, jak to je. Protože tady je fakt jako skoro všude, tady zaparkujete auto na parkovišti, myslím v Julských Alpách nebo v horách a roste tam tučnice. Na pár místečkách jsem našel i vulgaris, ale to je tady míň. Pak tady roste alpina, taková červená forma, celočervená forma. Já ji znám z dvou míst, to jedno místo tak pomalu jako zaniká, chcem se tam kouknout, protože se tam staví areály, takže to tam jako bagrujou a už jich tam moc není. A jinak pak je tady ještě jedno místo s tou červenou alpinou, ale to je hůř dostupný, to je taky nějaká taková ferata. Jinak je tady z masožravek, tady rostou ještě bublinatky, ty nevím, jaký druhý, ale z rostnatek tady roste anglika, intermedia, rotunifolie. Ta anglika tady roste na pár místečkách a na jednom místě je celkem dobře vidět, ale už se tam dostává, je to rezervace, nemělo by se tam chodit, ale chci zjistit, jestli tam je vidět třeba z kraje. My jsme už to místo včera byli oblídnout večer, já jsem ještě nebyl, já tu lokalitu jako znám dlouho, ale ještě jsem se na to místo koukat nebyl. A teď tady za mnou slízaj, tak uvidíme, jak to dají. A jinak těch rostnatek tady je celkem dost, ale spíš jako na jihu Slovinska. Já počkám. No taky to dají s dětskem, tak to dáme taky snad. Ale všechno jako roste tak jižně ty rostnatky. A ta lokalita, o které já vám říkám, s tou Anglikou, to jsme Zelenci. Je to strašně známý místo, chodí se tam lidi fotit, protože tam je taková vyhlídka s jezírkama. Ale je to mokřad a úplně bez gumáků, nebo tak se tam k těm kytkám nedostanete. A navíc je to asi, myslím, že národní rezervace, takže by se tam chodit nemělo. To ještě všechno zjistím dneska, pogooglím. Ale ty tučnice jsou tady fakt strašně běžný. Jsou tady na mnoha místech, takže si je můžete nakoukat. Jako já bych to nezbíral, protože jste v cizině, nevím, jestli to sbírat může, nemůže. Tady jsme v národním parku, takže tady se sbírat nemůžou. A jak jsem točil ty videa z Flory, tak ty všechny ty mrazudorné kytky se dají koupit a můžete to mít legálně s papírem od toho prodejce, takže kdyby byla nějaká kontrola, tak jste aspoň nějakým způsobem chrání. Tady je to jako pěkný nakoukání, protože ty kytky v té přírodě vypadají úplně jinak, než když je máte potom v tom květináči ve sbírce. Někdy ty kytky v tom květináči vyniknou, já nevím, třeba trpasličí rosnatky, nebo když zmíním třeba litopsy, tak to vynikne prostě, ale v té přírodě je to vždycky úplně jiný, protože tam to dotváří tu atmosféru, to prostředí, ty kytky okolo, že to dělá trsy, že to je jinak vybarvený, že to není tak čistý, protože tam jsou na tom napadané ty mouchy a je to zase něco úplně jiného a člověk aspoň vidí, jak to vypadá, jak to, v čem to roste a může tomu potom přizpůsobit ty podmínky. Jak je to odkvetlý ty tučnice, tak se to, nebo já to neumím úplně od sebe rozeznat, já jsem viděl je na jednom místě vedle sebe, ten stejný druh odkvetlý a fakt jsem to nebyl schopný prostě od sebe rozlišit. Rozlišíte to, když je to hodně jako na vypečeném sluníčku, ta alpina je červená a nemá takový úplně pokrčený ty listy a když má semeník, tak ten semeník je taková šiška, ta vulgaris dělá semeník takovou kuličku, já vám to hned ukážu. A nejlíp to rozlišit prostě, když to kvete, to je jako snad rozlišitelný, nebo když je to prostě po odkvětu, když je tam ještě zbytek toho květu, to je vulgarisky, která ho má takový fialovo-modrej. A jinak ty vulgaris kvetou o něco dřív,
ty Alpiny o něco později. A tady je všechno podle mě tak o měsíc posunutý. Tady ty semeníky teprve dozrávají, je to úplně ještě zelený. Takže když já si jdu potom dolů, do Krajinské gory, tak tam ty tučnice už budou mít podle mě ty semeníky vyfoukané, už budou prázdný, suchý, tady je to prostě posunutý. Tady dokonce teprve nakvítají vstavače, prstnace fuchsovy a dole pár set metrů níž už odkvítali, takže je to fakt strašný rozdíl a je tady jako chladně, je tady nějakých 12-13 stupňů, takže je to všechno posunuté. Takže přátelé, já vám udělám nějaký záběry tučnic, ještě vám ukážu ten semeník. Tady je to vidět, že ta tučnice je taková načervenalá, ta vulgaris takhle červená nebývá a ten semeník je taková šiška. Je to prostě, není tak kulatej. Je to prostě trochu rozdíl. Tady další. Tady třeba, kdyby to nemělo ten semeník, tak to nepoznám a myslím si, že to je vulgariska. No, tady asi jo, tady je to načervenelý a není to tak prohlý. Jinak já jsem byl minulý týden na lokalitě, kde roste trochu jiná vulgaris a tam má v průměru klidně ta kytka 15 cm a nedělá tak zakroucený listy a to vypadá jak nějaká spíš primuliflora nebo něco takového, jiná kytka. Je to strašně variabilní ty tučnice. Ale ty Alpiny jsou takový načervenalý. Jenže vulgaris může být taky načervenalá, že? To je prostě těžký. Ale nebude takhle rudá. Toto je ten biotop těch kytek. A tady fakt jako stačí takhle po té stezce. A nacházíte tady nádherný obrovský kytky. Tady je zbytek toho květu, který je bílej, takže to je Alpina, to je úplně jasná. A ty semeníky jsou prostě nezralý. Tam tenhle je dokonce nakousaný něčím, takže by ho mohl utrhnout a ukázat vám to, jak to vypadá. Tak, tady toho je hodně, takže snad to nebude takový prohřešek, ale já nevím, jestli to vidíte, ale jsou tam prostě úplně zelený semínka. Jo, už to je vidět. Úplně zelený, takže nezralý. Jinak to bývá černý a stačí do toho takhle strhnout prstem a ty semínka se rozletí do stran. Semeniáčky tady jsou tady jako spousty malých kytek, které už kvetou. A je to tady fakt jako plný, to, když se podíváte třeba tady pod ten kámen, tak tam jsou tučnice. Kam zamířím tou kamerou, tak tam je tučnice. A tady jsou mrňousové. Jinak my si tutláme ty tučnice, ty kytky vždycky, že si koupíte na výstavě jednu kytku a staráte se o to a pak to zdechne a říkáte, co jste udělali blbě. Ale oni v přírodě prostě se tak chovají. Oni tak rostou, že některý se chovají jak letničky. Já jsem to pozoroval prostě na vulgáriska a já to mám fakt dobře zmapovaný. A moje teorie je, že velké množství těch tučnic prostě tu zimu nepřežije. Já jsem si jen dřív myslel, že se zatáhnou, že to přežije taková ta cibulka je v zemi, ale oni prostě vyhnijou. Chová se to fakt jak letnička, některý. Nevím podle čeho, jak to usoudí, ale označil jsem si je v jeseníkách na jednom místě a další rok jsem to kontroloval. Fakt velký množství jich prostě takhle zařve. Jsou tady fakt jako ještě malý kytky, ale já si myslím, že tohle to je už letošní kytka, která vykvetla. Tohle to, tady. Že ty semínka potřebují tu stratifikaci chladovou, aby prostě vyklíčili. A pak během roku ta kytka dospěje snad asi a i vykvete, si myslím. Takže to je všechno. Konec botanizování. Udělám ještě nějaké fotky a jdeme dál. Takže doufám, že vás video bavilo. Vyražte ven na kytky a mějte se krásně.